Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Neužil. Jiří Neužil je profesor, inženýr a teďko, jak bych to měl, biochemik? Něco takového. Já jsem chemik, takže... Biochemik, vystudoval jsem kvasnou chemii a teď jsem buněčný biolog. Teď jste buněčný biolog? Mohl jsem být sládkem v pivovaru taky. Sládkem v pivovaru? Mohl jsem být sládkem v pivovaru. Na základě mého vzdělání, ale zabýváme se výzkumem nádoru. No, vy se nejen zaobíráte výzkumem výzkumem názoru se zaobírám já, taky. Ale výzkumem nádoru, ale vy máte teďko, jak se jmenuje ten přípravek? My to tam je přípravek, který je označovaný, že by se mohl stát revolučním v léčbě nádorových onemocnění, zejména nádoru prsu. Ledvin. A je to vlastně, když to trošku zobecníme, produkt české vědy? Česko-australský? Něco takového. Já vám to řeknu jako k tomu něco víc, ale mohl bych na začátek vám dát dárek? Můžete. Teď mám takovou zajímavou cedulku, jo. No. Tady já jsem to přivez a působím v Austrálii částečně. To jsem přivez z Austrálie, tam napsáno, je to v angličtině, něco ve smyslu, zde dochází k seniornímu momentu. Ano, senior moment je progres. A my si to jako počujeme v laboratoři, když někdo z nás udělá nějakou botu, jo, tak si prostě mu to dáme na stůl a prostě rozplyne se takový ten, ta pachuť té chyby a prostě se zasmějeme. A tomu se říká seniorní moment jako... A to, já vám to dám. Doufám, že se nezlobíte. Ne, nezlobím vůbec. Že mě se naznačuju. Ne, vůbec. Ale ono to pomáhá. Já nespolehám, že mi to pomůže, ale já na vás rád budu mít takovouhle vzpomínku, protože zejména bude-li ten lék úspěšný, jakože to na to vypadá, že jo, tak to pro mě bude čest mít něco od vás. Dobře. Jo? A teď pojďme k naší chemii. Já jsem totiž z chemie propad, takže já o tom taky něco vím. No, jsem taky měl na mále v několika semestrech. No ale jak vy jste se dostal k tomu, že jste vlastně šel z jednoho oboru do druhého? No, tak to byla taková náhoda. Já jsem vlastně vystudoval mikrobiologii, udělal jsem PhD mikrobiologii. No a potom, že v té vědě je ve zvyku, že člověk v nějaký fázi jde někam na zkušenou. Jako jo. Jde na zkušenou s raničkem, tak teď se nechodí s raničkem, teď se teda lítá s kufrem. A no tak nějak shodou okolností jsem se dostal do Sydney, do výzkumného ústavu srdce a nějak jsem od té mikrobiologie přesunul na lidské choroby. No a teďko řekněte mi ten vývoj, jak se to jmenuje ten lék? My to tam. Ale to si dá česky, si to můžu jako zprostředkovat, my to tam vylečíme. My to tam, no prostě to nemá to překlad. No. A to jste si sami nazvali? Já nechci tady zase, to je takový pořad, že jo, který je, má být humorný a zábavný. No, to je pro vzdělaný lidi tady, já tady sedím vzadu a slyším salvy smíchu, tak jako si říkám. No to ne, to byla jenom taková předehra před váma a teďko je seriózní přednáška. No, ono v té rakovině, jo, tam těch scének zatáčení veselý moc není, že není, jo? Ne, no to vím, to nemyslel jsem takhle, myslel jsem třeba to my to tam, jestli... Ne, já vám to řeknu, my to tam znamená mitochondriálně cílný tamoxifen. Aha. No tak se mi hned vyjasní. Tam, aby se to, no už je to jasný, ne? No mně se to hned vyjasní, jo, takhle. Ale jako, to nebo neřekne... technická pomůcka, my to tam bude dobrý, to si budeme pamatovat, bude nejstarší, dobrý, no. Jasně. Ale, a můžete to stručně trošku vysvětlit, ten lék, ten princip toho léku? Vy jste tam měl tu mitochondrii, no, když to vysvětlíte, pane Krauzi, tak já vám někomu něco řeknu. No. Aby to bylo jako tohle je mitochondrie. Tohle je mitochondrie. Tak ta mitochondrie, takže rakovinná buňka je maličká, jo. Na milimetr se vejde za sebou 100 třeba. Ano. A v takovým malinkým buňce je těch mitochondrií taky třeba 100. Ano. Teďko ta mitochondrie vyrábí energii, jo. Ano. A tam jsou takový čárky uvnitř, tomu se říká vnitřní membrány. Myslíte tohle? Jo, takový ty čárky, no. To se říká vnitřní membrány. A teď si představte, že potom jezdí miniaturní nějaký dopravníky a po těch jede palivo. A tam jsou na těch membránách vnitřních je spousta jako, těch, jako pecí, kde se z toho paliva vyrábí energie. Aha. Ta naše látka, která tam jako se někam zabuduje, že do té přeruší vlastně částečně dopravu toho paliva.
tu dopravu... No a z toho dopravníku to, trošku toho paliva odpadne a to palivo se jakoby vznítí a tu buňku zlikviduje. Aha, protože ona si nevyrobí tu energii. No, ona si vyrobí, ale to palivo, který spadne, který aha. se nespotřebuje, tu buňku zničí. Jo, ona tak, tak zhruba bych to popsal. Jo, a jak se na to přišli? Tak... Jako, my jsme vědecký pracovníci. To nikdy nenapadlo vůbec to? No. Málo lidí to napadlo. Málo, že jo? Tak, my jsme vědecký pracovníci a my máme v popisu práce se občas zamyslet. Ne, tak já se někdy... My se občas zamýšlíme. Ne, ale, pane Neužili, já když mám volno někdy, jak se taky zamyslím? A zatím nic teda, ale... Ono to přijde třeba. Ale tohle se mi líbí i to řešení, že trošku schodíme toho paliva a ono vlastně zničí tu buňku, protože... Trošku toho paliva zničí tu buňku a důležitý je, aby to palivo dál vyrábilo energii, protože ta energie je důležitá na to zničení ty buňky. A vy ho zase pozbíráte, to palivo? Ne, to palivo, představte, že to palivo spadne nějaký uhlí na zem, vznítí se. Aha. A tam to všechno vyhoří v okolí. Aha, v okolí. Že takhle vyhoří ta buňka. Jo, to schoří zevnitř. Aha. No, tak nějak tak nás to nějak napadlo, no a já jsem... A vás to napadlo? A teď, když se to třeba testuje, tak testuje se to na zvířatech, ještě na myších teda, nebo? No, tak napřed se to musí připravit, to jako ta příprava je náročná, já mám kamaráda, chemika Honzu Šturzu, tady, který byl v České republice, já jsem mu nabídl možnost přijet do Austrálie na 2 roky a on tu látku připravil. My jsme potom otestovali. No a teď jste ji spolu dělali, tu látku, jo? No, dělali Honze, jo, ale jsem chemik, že jo, tak on ji připravil. No dobře, ale tak jak připravil? Podej mi ještě trošku toho bílýho, mi dej. Nebo jak no, se to dělá? Nějaký... To hnědý taky tam dám? Nebo... No, různě smíšal různý věci, přidával věci. Kde jsou ty věci? Jako jste šli koupit do laboratoře to se nebo koupí, do drogerie? Ano, nebo... jsou firmy, kde si koupíte chemikálie. No. Dejte mi nějaký chemikálie způsobem, na můj oběd. Přesně tak. Musíte vědět co a dáte to dohromady nějakým způsobem a ono to něco vyjde. Ale co, tak já třeba, kdybych tam přišel, bych řekl... No tak vezmete tamoxifen. Tamoxifen bych vzal. Přidáte na něj trifosfonium. Trifosfonium? Trifosfonium. A trifosfonium mají všude? Se omlouvám. No tak jako, nevěřím. Aby mě neřekli, my to nemáme a bulí taky. Byle nebude, v Albertu taky ne, ale jsou firmy, které to prodávají, takové látky. A v Česku je firma, která... Taky se najde firma v České republice. A to je tekutý nebo prach nebo... No to je taková nějaký prášek, který se nějak smíchá. Čili si můžu ho to vzít víc do zásoby? Dá se to vzít do zásoby. Nepodobá se to cukru, nebo aby si to nehodil do kafe? No ono je to takový prášek prostě, no ono je to všechno vypadá stejně, ale je to úplně stejného. A není to bílý, to není. Je takový bílý prášek. Je to bílý, no tak to je blbý, to asi pak dám omylem do kafe a... Pak je to, a to by mě mohlo zabít, ne? Tady vidím, že máte, už to zase sjíždí. No, ona ne, ona je taková trucovita. Ona si žije po svým, ona leta vyjíždí nahoru. A tady máme naše oblíbené grafy, no. No tak jako tady vidíte, to jsou vlastně my, než přijdeme k pacientovi, že jo? No. Nebo musíme to otestovat, tu látku na myších. My máme myši, tam se těm myšem se vnesou nádorový buňky, udělají se nádory. A my teďko testujeme, jestli ta látka funguje. Ano. Takže tady vlevo máme takový nádor prsu jeden, v myších a ty žlutý čtverečky, to je kontrolní myš, ta není léčená. Tak je vidět, jak se nádor zvětšuje. No a ty modrý, to je ta naše, ty červený, to je látka tamoxifen, ta je známá, ta moc nefunguje. Aha. A ta modrá je ta naše a tam je vidět, že to pěkně funguje. A léčí myši, takže my, když jsme vlastně udělali ten pokus, tam máme něco podobného vpravo, zase jiný typ nádoru prsu. No je vidět, když tohle to uděláme, že má smysl třeba jít i k těm dál. To je obdivuhodný. No jako nás to potěšilo, protože tohle jsme nečekali takový účinek. Vy jste to ani nečekali, jo? Tak je, člověk neví, co může. Já bych to čekal, ale spíš by to třeba nevyšlo. Člověk doufá, že jo? A neví. Doufá, no. Teď jsme v jaký fázi? No, teď jsme ve fázi, kde ta látka se testuje na pacientech. A to je hrozně dobrý, protože my vlastně teďko máme potenciální lék, jo, protože my jsme ve fázi 1. V té fázi 1 se testuje toxicita. To znamená, jestli ta látka je toxická na pacienty, jestli jim způsobuje nějaký neduhy nebo nějaký patálie. No a ty dávky se zvyšují. A pak se dosáhne nějaká toxická dávka. No a ona vlastně, to je fáze 1. Pak je fáze 1b, kde se ta dávka podává opakovaně. Uhum. A tady máme vlastně ten náš jako výsledek, já musím teda, jako to není moje práce, jo, to je vlastně, to vychází z toho našeho, ale tohle to jsou výsledky, to je vlastně CT scan nádoru ledviny, pacienta s nádorem ledviny a to vlastně ta klinická fáze probíhá ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze na Karlově náměstí pod vedením, jako zaštiťuje to pan profesor Petruželka a to vede
paní doktorka Zuzana Bělčíková, která mi říká, že se bude dívat, takže zdravím. Pan Kraus taky zdraví, Zuzano. A musím jako strašně poděkovat, jo, protože bez nich z těch onkologů bychom prostě... To nemohli. A hlavně ty onkologové musí být zapálení pro to, jo, protože oni jsou strašně jako busy. Jo. Oni mají svoje normální náplň práce. Své povinnosti a to je navíc. Jo, tohle je navíc. A tohle je jako naše, jako bych řekl, to nejlepší, co zatím máme. To je pacient, tam, já nevím, jestli to, asi je to dobře, možná je to docela dobře vidět, vlastně to je nádor ledvin, jo. A ano. U nádoru ledvin vlastně první přístup je, že ta ledvina se vezme. Ano. A je s tím, že už nádor se odstraní, jenomže někdy tam jsou nějaké buňky a udělá se nový nádor. Ano. A tam to, jak je to LR, jo, tak no. To je vlastně nádor u toho pacienta před léčbou. On teda měl nějaký léčby předem už. Ano. I byl vyčerpaný. A ten pacient je v léčbě, které se říká paliativní, to znamená, už není jakoby pomoci, ten pacient jako v podstatě čeká na... Ano. Já to nechci říkat, že jo? Na co čeká a vlastně tomu pacientovi se podařilo dostat se do téhle léčby a ten nádor se, tam je vidět, jak se zmenšil, jo? Protože na začátku měl jako... Jo, tady je to vyznačený těma... Ty šipky, těma, no, vlastně takový to šedý. Jo, a tady a tam je to se vlastně... zmenší. A on jako si představí člověk, že ten nádor má 1500 kubických centimetrů. To je jako menší rugbyový míč, jo. Ano. Zmenší se na velikost, během té léčby na velikost, já nevím, menšího rečete, jo. Aha. A tak to je úžasný, samozřejmě. No, a to dostává ten váš přípravek jako nitrožilněně. Žilino. Jo. Takže... Jako ten pacient v podstatě už neměl naději a my jsme mu tu naději dali. No to je úžasný. Takže ty pocity třeba toho pacienta, jo, jsou jako úžasný, že jo, když mu paní doktorka řekne, jako ještě není konec, jo. No to je krásný. Ale počkejte, a vy to teďko jste z téhle fázi jedna, jak říkáte, a ta trvá jak dlouho? No fáze jedna skončí v polovině příštího roku. Jo. A když pokud skončí, zatím to bylo dobře, zaklepá tady, a... Tak potom přijde fáze 2, to se testuje už na určitým typu nádoru, a potom přijde fáze 3, když to dopadne dobře a tam je několik tisíc pacientů, já nevím, 10 různých zemích. A aha. Pokud to proběhne dobře, to pak dojde k registraci. A začne se to používat. A začne se to používat. Můžu něco říct? No. Já chci něco říct, protože... Paní doktora Bělčíková, jo. My jsme měli takovou, máme teďko mediální kampaň trošku, že jo, s tím naším celkem úspěchem, bych řekl. No to je velký úspěch. Ona mě požádala o něco, protože pátek bylo něco ve studiu 6, jsem mluvil. A jí no to normální lidi spějí, ale. No tak někdo se i kouká a teď jí drží telefon a ona mě požádala. Jo. A teď já vím, že na to, já nevím, sledovanost je možná velká tohle, tady, předpokládám. To nevím, no a tak proč, na co jí potřebujete? No ne, ona mě požádala, protože jí pořád teďko lidi volají. Jo. A pacienti, jo, že chtějí zařadit do té léčby. Jo, takhle, jo. A ona mě požádala, abych sdělil teda divákům a těm, co se dělají na televizi, veřejnosti, aby se nehlásili do konce tohoto roku. Ano. Protože kapacity jsou plný. Kapacity, nejde o kapacity, ale jde o to, že vlastně ta první fáze, která probíhá, jo, ta je přesně jako regulovaná. Jo, a ty počty pacientů jsou naplněný a nelze přesto, jo, nelze protože přesto. Ten regulátor, SUKL, by to zarazil. Aha. A jí v podstatě rve srdce, že je musí odmítat. Aha, jo. Takže tak, jako vizit. Že to, aby to veřejnost věděla, že to teď nejde. Jako, samozřejmě, protože my bychom strašně rádi pomohli všem, komukolu, jo, no, to ale prostě nejde tomu. Nejde to. Momentálně. No ale tak, jako vy jste kousek vlastně už dneska od toho pejt úplný hvězdy. No ne, tak jako, ta první fáze úplně začala, to začalo 12. června 2018 ve 13.35, jo. Je tý první paní, co měla za nádor, vnesli tu látku do žíly, jo. Ano. A to jsou pocity, jako, že to je poprvé, co to člověk chápu. Dostane, jo. A to nemůžete rozpat, jo. Se člověk potí, budí se a čeká na nějakou strašnou zprávu, že třeba pacientka zemřela a on naštěstí ne, že jo. Tak. A dostávali jste pak zprávy o průběhu toho zásahu toho přípravku? Ano. Ano. A to sledují ty onkologové ano. A oni vás informují, vy to sledujete. To je nervák, ne? Je to dobrodružství, je to člověk je nervózní, co bude. A samozřejmě, když potom nám jako sdělili, že ty pacientům, že se nádor stabilizuje, dokonce u toho jednoho pacienta, jak jsme viděli, se zmenšil, jo. Tak jo, jsou pocity, jako já jsem... My jsme totiž, to jsou nádory ledvin, a my jsme se nikdy nezabývali nádorem ledvin, jo. Takže já, když jsem tohle se dozvěděl, tak jsem se přivopil, se vypil lahé vína. To jste si ale poničil ledviny rovnou. No, tak úplně ne.
A pak jsem hledal do půlnoci, já ne, do dvou do rána jsem hledal v literatuře, co jsou nádory ledvin. Jo, jo, jo. Ale já vás chápu a druhá věc je, tak to je obdivuhodný. A já vím, že musí člověk mít štěstí, já vím, že musí vůli a tak dále, ale stejně je to obdivuhodný, protože všichni to zkoušejí, všichni na tom vědecky pracují, ale jen někomu se vždycky podaří udělat nějaký krok a na ten navážou další. Ne? No tak my máme tu výhodu, že vlastně ten postup nebo ta látka, kterou jsme vymysleli, působí jinak než jiný látky, jo. Takže to je úplně, abych řekl, unikátní přístup, jo. No. Který nikdo zatím neskusil, no, takže my jsme to zkusili, zatím to vychází, takže já doufám, že to bude i nadále, protože jako, já si myslím třeba ten pán, jo, ten pacient, co jsem ukazoval, jo, je možný, no. že mu zachráníme život, jo, protože on je dál v léčbě. A já samozřejmě jich jsem dál, ale je takový přísloví hezký, židovský přísloví. Zachráníš jeden život, zachráníš celé lidstvo. Jo? Ano, to je pravda. A to je nádherný pocit. Jo? Kdybychom, samozřejmě chceme jako dál jít, ale kdybychom jednomu pacientovi pomohli, jo, tak si myslím, tak, že to mělo smysl. Je to tak a všechna čest pro vás. Jsme vám za to vděční. Jiří neužil!